چشکی تو باید chystali nějakým kotlíkářům a teď si dáme předposlední píseň, protože všechno hezké jednoho dne končí a my musíme ještě jednou vypíchnout, že moc krát děkujeme, že jste tady byli s náma a že jste to v tomhletom počasí dali obrovský potlesk pro vás, protože to je neskutečný. Díky moc! Tak se bál, že se tady nějaký dvě kuřata budou vát, ale dopadlo to nádherně. Dáme si píseň, která se jmenuje Reality Show.